Dvousté první vítězství v roli hlavního kouče na lavičce Třince zažívá Václav Varadě. Pane Varadě, zatímco včera to bylo celkem jednoznačné vítězství minimálně podle výsledků, tak dnes to byl tuhý boj až do konce. Kudy vedla cesta k dnešnímu úspěchu? No prostě potřebovali jsme gól, Boleslav hrál velmi dobře a já bych to nepřeceňoval, ten včerejší zápas, ten byl taky vyrovnaný, jo. Prostě ani nic jiného nebudeme čekat v této sérii. Třinec má velkou palebnou sílu, je tím známý a dokazoval to i v sezóně. Proč se vám dnes nepodařilo vyzrát na Gašpera Krošelě? Dali jsme jeden gól a ten nám stačil v dnešním utkání. Oba dva brankáři chytají skvěle a prostě třeba je to taková série, kde nepadá moc gólů. Mladá Boleslav možná nehraje tak fyzický hokej jako Vítkovice ve čtvrtfinále, ale dohání to bruslivosti, je to hodně kvalitní tým. Jsou teda brusliví, no, samozřejmě. Je to náročné v obraném pásmu, hrají často hodně urputně na hraně, jo, nepíská se to v podstatě, je to taková házená, jo, ale prostě to je semifinále, oba dva týmy chtějí postoupit dál, my uděláme maximum, aby jsme se přesně dostali dál. Kdo rozhodl o tom, že Vladimír Svačina pojede i tu druhou sérii nájezdů? Chtěl to on, nebo jste to rozhodli vy jako trenéři? Já si myslím, že by to chtěl každý z těch hráčů jet, jo, ale prostě Vláďa střelil gól, jediný v té prvotní pětici a víme, že on to umí. Jo, je to taková, je hrozně šikovný tady v tomhle tom, bez nervů, myslím si, že to udělal skvěle. Užili jste si to vítězství o to víc, že v Werk aréně byla elektrizující atmosféra až do konce? No, jasně. Prostě pro nás je vítězství hrozně důležité a je to 2-0 a určitě se budeme těšit do Boleslavy.